Takže ahoj dámy a pánové, dneska budeme hrát hororovku a to bude Granny. Takže dejte like, odběr a zvoneček a dejte si něco dobrého na zub. Takže teďkom budeme hrát. OK. Takže už jsme ve hře a jdeme na to. OK. Já vás tady bojím. Já jsem dlouho nehrál to. Dělej. Ne. Ještě tady ty dva, jo, hry. Kámo. OK. OK, tak pojďme na to. Já jsem se posral tady, ty vole. Hezky. Hej. Haló? Je tam někdo? OK. Je tam! Ty zmrkínku jeden. Pojď sem. Kdo tam byl? Dělej. OK, nikdo tam není. OK. Kámo. Hej, kámo. Hej. OK. Haló. Je to dědek. Vole, ty kokote. No, takže jdeme na další hru a to bude něco jiný. Takže jako další hra je tady Slenderina a je to taky hororovka. Jo. Takže jdeme na to. OK. Exit. Asi nefunguje exit, no. OK, takže to funguje. Yeah. Půjdeme tam. OK. OK. A tě vidím. Jeden klíč, no, jasný. Ne. Hej, to mi neříkej. Tvoje, tam to se nepodařilo. A teďkom jdeme semhle. Tak. My tam jako nepůjdeme, protože tady ne. OK. Dejte mi like, odběr a book. Není klíč, jo. To není klíč, kámo. Hezky, kámo, takže to je karma, jo, karma je zdarma. I to je klíč. Aha.
Já ti dám, že mi budeš tady strašit. Ty vogo. OK. Hej, tam je slepá cesta, takže musíme zase jít tam zpátky. OK. Cesta slepá. OK. Co to bylo? Co to bylo? Ne. No takže tady ta hra se jmenovala Sandelina, takže jdeme na další. Takže teď budeme koukat na nějaký ty videa a jako na půlku a jdeme na to. Gentleman. No prostě tady to budeme koukat a no. Já to asi přetočím, jo. A uvidíme se. Takže už jsem zpátky. Už jsem to tam nějak. Tap, co to je tap, kámo? Proč ten duch říká takový věci, kámo? Tap, jo, a to no. Ještě dál. Počkej. Já to ještě přetočím. A teď jdeme na to. No takže toto video už je všechno a čus.